Čolivane, ahoj. Čau, Peco. Čau, Lubo. Cí. Zdá. Tak jdem na to. Ne, zdej pro zadu. Dá se to hejbat? Tyhle, to je... Uá! To bude pecka. Musíme to mít otevřený, aby neotvíralo. A ty se musíš na něco ptát, aby bylo na tebe takhle záběr. No to si cvrtek. We are making video for final eight of Czech Cup. Hello! Co je, ty vole, ty se nenekáš na moc, okay. Be just one day, or how many days? Wah! I knew there was something going on. Be just one day, or how many days? Wah! I knew there was something going on. One day, or how many days? Wah! Hi. Hey. Yeah, making the promo video for the checkup. What's up? What's up? Hello, everyone. It's. I thought you'd be scared. No shit. Dead. Wow. What? Musím potřebu obličej. Cože? Potřebu obličej. Ne, teď tam pom. Kurva! Já se ho neviděl. Ty říkám, že potřebuji obličej. Hej, tak ty jsi však vole. Ty jsi to udělal, vole. Já jsem nechtěl bych vidět, tak jsem si dělal, že budu neobrátit. Matěl. Vole. Kurva. Já jsem ho neviděl. Feel like those NBA players, you know? What? Jo, jako nemusel jsi mě takhle zabít, ale... Ach jo. Ty jsi to viděl, že? Neviděl. Ale už jsi viděl. Ale dobré, hele. Co? Co? Ty čet, kurva.
Ne, já jsem tě neviděl, já jsem si vzal tu čapucu. Už jde? Jo, už skoro jde. Tam byly tam boty, no jo, takhle. Ale já se potřebuji zatejkovat. Počkej, on přijde za 5 minut. Tak až přijde. Tak to lidé. Tak už tam jde. Tamhle jsi hnedka, ne? Když si řekneš, že je na začátku podběry, prosím. Už vám to na někoho vyšlo tady to. Já jsem říkal, že Vojta se nelekne. To není já, přestaňte nosit ty roušky. My pak nevidíme, vole, jak jestli se usmíváte nebo ne. Dodržujeme lehty. Ty s ním, jo. Od 4 hodin, od 4 na 5 tady. Tome. Ale se aspoň někdo. Tome. Honem, vole. Nevyšlo to, tak to tam nedáme. Ty se vůbec nelek. To nevadí, ale ty tolkrát. Já jsem se krásně rozcvičil před tréninkem. Ale čekal jsem trošku lepší reakce od spoluhráčů, je vidět, že nemají strach z ničeho, že mi dalo opravdu velkou práci vůbec někoho nachytat. Jediný, koho jsem nachytal, tak byli trenéři a myslím, že pár hráčů v sobě polklo něco, nějaký strach, ale nedali to vědět na sobě, což mě trošku mrzí. Myslel jsem, že to bude ta reakce lepší. Snažil jsem se měnit ty místa. Hoď jsem byl málo strašidelný. Jsi prostě takový dobrák, že se tě nebojí v masce. Myslím, že to takhle poznali v masce a možná jo. I když snažil jsem se řvát, co to šlo. I oslovit je a ani jedno nezabrava. Takže to ukazuje, že ten tým je nebojásný, že prostě nikoho se neleknou. Tak můžeme to vzít z téhle stránky, takže. To je velikalo. No, co jsem tak vypozoroval a pak jsem se koukal na ostatní, tak mě asi nejvíc. Takže to ještě bude mít do hru a to si ještě s Petrem vyřídím, no, takže. Čekal jsi, že by mnou něco chvíle předmět? No, nečekal, protože, že jo, ty jsi v tom byl s ním zapojený, takže jsem jenom koukal na kamery, že nás budete natáčet, ale že by to Benďák v tom jeho úctyhodném věku zvládnul takhle zahrát, že by tam stál někde na lavičce, to jsem netušil, no, takže. Ale jo, dobrá práce od Peti, no, to se musí nechat, ale jak říkám, budete mít ještě do hru. Já jsem se lék, ale nebylo to tolik vidět, protože jsem měl roušku, jako neuskočil jsem úplně, ale trošku jako jsem měl nahnáno. Ale co bych tomu řekl, no, řekl bych tomu, že bych nečekal od Peti, který mu je skoro 40 let, že nás tady bude takhle lékat. To si myslím, že není úplně jeho úroveň, ale tak když už se stalo, tak bylo to aspoň trošku vtipný. Tak já jsem myslel, že už je to starý na to, aby tady s těma vtipkama přestal, ale jo, tak on má tady ten humor v krvi a bohužel jsem se nelek teda, ale slyšel jsem, že pár lidí se leklo, takže aspoň něco se vydařilo. Ty jsi se schovával za kapucu a díky tomu to vlastně neviděl, jak na tebe bafnul. Proč jsi vlastně tu kapucu nám dal? Tak já jsem věděl, že se tady má natáčet něco, tak jsem to chtěl trošku oživit, tak, ale a zachránilo mě to podle mě předtím, abych se leknul. Myslíš, že bude nějaká odveta na Peťu? Tak já určitě něco vymyslím, to má se na co těšit.